Vítám vás na mém prvním videu, kde já vlastně mluvím. A za 10 komentářů bude video z Robloxu, jo, nedělám jen Brawl Stars a hru, kterou teď já budu hrát, se jmenuje PV. Nebo PVZ, PVZ, Zombie, nebo Plunder, nevím, a je tam dvojka. To vám ukážu na konci, jak se jmenuje, jestli si chcete zahrát. Ale ty tam jsou strašně otravně, teď právě, že na mě skočila. Já chci hrát, prosím. Jakože mám milion her, takže jakože miliony hry si třeba můžu jakože zahrát. OK. Našetřím si tady slunečnice, nebo já nevím, jak tomu mám říkat. Proč? Ne! Já nechci fotit, ne, já nechci prozradit, jak to tady u mě vypadá, nechci vám to prozradit. Možná tak za 100 komentů vám to prozradím. Hej, a ne, že a může to být i tak, že jeden z vás tam napíše 100 komentů, jo. Jinak prostě to tady neprozradím, jak to tady vypadá u mě doma, protože nechci ani prozradit, jaký by to je. Tak jo, koho si tam jde, no tak tu slunečně si asi nedám. To je docela trošičku špatná. Co? 100 korun? To jste se zbláznili, já nebudu utrácet do hry. Sakra, mně to nevyšlo, no dobře, to je jedno. Už hlavně chci jít hrát. OK, jdem na to, kde jsou zombíci. A jo, vlastně ty přijdu za chvíli. Moje taktika je dát takhle doprostřed. Jo, tak moje nejlepší taktika přišla. Co dělá ten? Já to zkusím otestovat. Aha, nevím. Asi to udělá něco z toho zombíka, ale jelikož tam byla zeď, tak to udělalo něco s tou zdí. Už to chápu, co on dělá, jo? On docela zabije toho zombíka, myslím. Aha, já to nemůžu dát na toho zombíka, to je k ničemu skoro. Tady dám bombu, tady dám mekáč, nebo je KFC, nevím, co to je. Je to, no prostě je to mekáč v KFC, tak prostě tomu tak říkám. Prosím, já tě chci zamrazit. Proč tě nemůžu zamrazit, zombíku? Tady je zombie apokalypsa snad. No to je, když ani nejde zamrazit, tak je hodně srdej zombík. Jinak jakože možná se ptáte, proč na to jsem nereagoval a teď jo, jediný, jak to bylo, nevím, jak to dělat. Hej, a já taky jsem třeba nevěděl, jak udělat soukromý videa a dělal jsem třeba jakože samý nesoukromý, jakože soukromý. Hej, a nevěděl jsem, jak udělat to prostě reálný, takže třeba na soukromí mám jakože třeba 1000 videí a tady mám jakože třeba jedno, ale když počítám tohle, tak 2. Takže jakože semka, nugget, je nugget, to není, je to nugget a prosím, já chci bombu. Bombastickou trasu. Teď další dám samka. Prosím, zabij to zombíka, nechci, aby nás zabil to nehnusný zombík. Trasu. Jakože je to fakt easy docela. Ok, tady nugetská bomba, trasu. Tady musím dát, aby stříleli do nich taky, protože to by nám moc nepomohlo. Nugetka jinak.
On... Jinak, jakože, jestli se ptáte, kdy to točím, jakože točím to jiný den, než to vydávám, jo. Třeba normálně to točím třeba v pátek a vydávám to ani nevím kdy, jo. Protože jakože nechce se mi to vydávat hned, no, jakože není to úplně zábavný vydávat hned video, nebo prostě se mi nechce help me, prosím, pomozte mi, zabít ho. Prosím, zabít toho zombíka, prosím, zabít. Ne, nic ne. Nevadí. Nuketka, jíbu. Čekat, cože? Ne, prosím, já chci aspoň zmrazit aspoň jednoho. Ne. To vypadá hodně špatně, to asi prohrám, co? Tady pořád spawnu. Ne, prosím. Nugetku je teda aspoň nugetka, aspoň ta nás aspoň ta trošku na chvilku zdrží. Ne, ten mega na dlouho, proč? Ne, proč to děláte? Já nechci. No nic, no, tak můžu. Docela jsem to moc nečekala. Jako. Je, tady je to nějak hodně jsme to dostali. Pojď, prosím. Pojď. Čemu to je, když to zničí toho, no dobře, to je docela dobrý, ale jako chápete. Jakože nečekal jsem, že jakože jedno kolo zabere jakože jedno video. Jakože fakt jsem to nevěděl, že je to tak dlouhý, ty hry, že to prostě zabere tak dlouho, ale jakože doopravdy to tady asi hraju hodinu. Protože asi 9 her jsem měl, nebo 10. Jinak jakože, neřeknu vám teda co. Určitě mi pište do komentářů nějaký superový hry a já si zahraju, jako třeba nějakou hru pro Robloxu, nebo nějaký normální. Jak mluvíte snad číňansky, ne? Nebo prostě takový přísloví trošku, nevím, jak přišlo má. Nemyslíte, co? Já jsem nechtěl další hru. Sakra, to jsem nechtěl. No, sakra. Jedu prostě pryč z toho. Bum. Jo, na moje hry se nekoukejte, třeba na tu keci a to. Co? No a klidně mi napište, jestli si třeba příště chcete zahrát třeba Roblox. No a nebo jestli příště chcete třeba zareagovat na nějaký video, třeba Housebloxe na YouTube. Jo, pište do komentářů, prosím. Nápady pište do komentářů a bye bye.